Vahy ahoj! Takže máme tady duben 2024 a pro vás je to milé váhy měsíc, kdy v první polovině budete pod vlivem novoluní ve znamení Berana. To znamená, že budete přemýšlet o svých vztazích pracovních a osobních. Budete v těchto vztazích chtít zařídit nové situace, domluvit si nové podmínky. Jestliže budete podepisovat pracovní smlouvy nebo nějaké nové smlouvy, je to výhodné, ale dobře si je přečtěte. Jestliže budete něco někomu slibovat, je to výhodné, i kdyby někdo něco sliboval vám, může se to splnit, ale je potřeba prověřit, co je psáno, to je dáno. Ve druhé polovině měsíce dubna budete pod vlivem úplňku ve znamení štíru a úplněk ve znamení štíru pro vás bude o přemýšlení, jak vydělávám peníze, jestli jsem spokojený ve své práci, kde bych mohl vydělat více, jak bych mohl více získat. To by bylo pro vás velice důležité. Je to uvědomování si hodnot. A milé váhy, víte, že hodnoty, jako je rodina, domov, že prostě peníze jsou důležité, ale že nejsou všechno. A vy jste váhy, vy potřebujete cítit nějakou stabilitu a potřebujete cítit nějakou svou životní pozici. Takže milé váhy, krásně si to v tom dubnu užijte. A chtěla bych vám říct, že je to ekonomicky laděné období. Máte ekonomický úspěch.